Čau, já jsem Smack One a právě sleduješ DJ Witch Questions. DJ Witch Questions. Čau. Pro lidi, kteří tě neznají, řekni tvoje jméno, co Smack děláš a čím se živíš. Co dělám? Dělám muziku. Mám jsem řekl rap, ale dělám muziku. Dělám i beats, DJing. Taky se snažím hledat nějaký artists. Rád bych našel i nějaký MCs. Zatím jsem našel jenom producers. Ty už vydával na svůj label, jo? Čím se živíš teda taky? V podstatě jo, no. Teďko jo, musím jako říct, že teď konečně jo. Jaký jsi byl mladý student? Nejdřív dobrý docela. Potom jsem šel na jazykovou školu, tam jsem přišel o iluze. A potom přišly počítačové hry, tak to šlo dolů. A potom přišlo hulení, to šlo dost dolů ještě. A pak jsem se dostal, nevím jak, na státní gympl. A z toho mě po roce vyhodili. A pak to bylo hodně heavy, no. Potom jsem zažil dobrý 4 roky zábavy. A tu jazykovku si dalekou? Hele, to byla Omská. A to je Praha 10, Kubánský náměstí. Angličtina? Angličtina. Na výběr jsem dostal ještě z francouzštiny a němčiny. Šel jsem na němčinu, protože byla lehčí. Francouzština se mi líbila, ale porovnal jsem, co je těžší a lehčí. Šel jsem na to lehčí. Ale to je první vydělání peníze a to si To tak to, když jsem jako, když nepočítám nějaký dětský kasičky a takovýhle nesmysly jako šetření a tak, tak jako vyloženě vydělaný peníze, které měly nějaký smysl, tak to bylo, když mi mokráč dohodil job. To bylo psaní. Psal jsem pro rádio a psal jsem profily pro web rádia prostě a za jeden profil jsem měl docela dobrý peníze a ty profily byly malý. Takže jsem věděl docela hodně peněz, jenomže jsem byl mladý, vůbec jsem nevěděl jako... Kolik ti bylo tenkrát? Hele, bylo mi asi, myslím, že 18. Já jsem pro mokráše psal pro Abdula na Boombap, na web. A potom on mi dohodil tuhle práci, no, kde vlastně jsem si vydělal docela slušný prachy. Docela malou prací a strašně jsem to utratil za nejhnusnější 3XL hadry a hodně hulení a drog a měl jsem holku taky, takže jsem hodně za ní utrácel a najednou peníze byly pryč a rádio řekl, že už mě nepotřebuje. Jsi psal pro ten Steve tenkrát, ne? To bylo taky nějak, myslím, zároveň s tím, já nevím, jestli to bylo potom nebo předtím, a to bylo vlastně taky díky Mokrášovi a díky Tomcovi. Mokráš a Mickey Toast, což byl vlastně starý Boombap tým, lidi, se kterými jsme psali a lidi, kteří prostě mě ovlivnili dost. Ale co dělá Mickey Toast, co jsme viděli 10 let? Hele, jako big up Mickey Toast, hold tight Mickey Toast a myslím si, že je v Zábřehu na Moravě, což je jeho rodné město. Doufám, že se má dobře, jako no. To právě nezní, jako. Vůbec. Tady jde Mickeyho. Ne, big up. Hele, co máš právě v kapsách? Ty vole. Krabičku. Hejkej. Drtičku. Tikťaky. Flešku s beatama. Pro tebe. A... Co tady, nějaký bordel? Peníze nějaký. Papírky, filtry, to nebudu vytahovat. Mám iPhone. A... Není konec ještě. Mám PSV, mám tam Assassina novýho, docela konečně nějaká hra, která mě na to baví. Ani nevím, proč jsem si to koupil. Ale teď už jako to začíná mít smysl. No. Každopádně občanka, zrovna jedu z městského úřadu, dneska jsem si ji vyzvedl. Ani nebudu říkat, jak dlouho jsem nebyl občan, ty vole. Prostě lenost. Jako. Kreditka a... S občankou spojený rodný list, asi 6 různých potvrzení, nějaký další prachy a to je vše. Umíš vařit? Pár jídel, jo. Umíš vařit, ale co bys vařil návštěvě?
Hele, špagety carbonara, bez použití smetany samozřejmě, pravý carbonara. Víčko parmezán. Parmezán a pecorino. Pravý italský. A potom ještě jedny těstoviny, penne s hořčicovou balzamikovou omáčkou, s balkánským sýrem a s rajčatama, s paprikou, jarní cibulkou, je to velmi dobrý. A pak nějaký, já nevím, saláty, a co ještě, možná i nějaký sladký věc, jako palačinku, na, jako desert. Jo, já dám ti. A tvoje oblíbené jídlo jinak, teda oblíbená restaurace? Ale teď jsem byl párkrát u vody v Marině. To je vlastně... Jasně no, to je u Umprunky a tam jsem měl... Tam jsem měl, člověče... Taliátu s dýňovým risotem. A to je velká jízda. Takže tam chodíš rád? Teď jsem byl párkrát. Jako já jsem tam dřív chodil, tak rok, dva, když to odevřeli, tak jsem byl párkrát v létě a to tam je vždycky hrozně narváno. Mě nebaví. Ale teď teda to tam bylo OK. Výhled na hrad. Boží. Tvoje oblíbený pití, oblíbený klub? Můžeš dát alko i nealko? Oblíbený klub je určitě Fabrik v Londýně. A tady bohužel je to s klubama takový, jaký to je. Je to čím dál horší. Uvidíme, co se bude dít dál. A oblíbený drink momentálně gin tonic s kvalitním ginem, což jako nejlíp teda je Hendrix asi a Vokurku a nějaký dobrý tonic, žádný Kindle nebo takové. Fever 3. A ne alko. Fever 3. Hele, a ten gin Bombay, jaký je Bombay? Ale Bombay je takový jako z toho z těch tuctovek, co ti dají všude, tak je ještě asi jako nejlepší. Jo. Tvoje poslední dovolená a jak jsi trávil letošní léto? To je moje poslední dovolená. To je jakoby... Teďko v létě to nebylo, rozhodně. Byl jsem nějak před létem v Londýně minulou zimu. To byla asi moje poslední dovolená. Tam jsem byl na Eskimo Dance, to byla velká jako jízda. Ale jinak už dlouho jakoby jsem nebyl někde v teple a sere mě to prostě. Tohle léto bylo hodně práce s albem. Minulý léto ani nevím, co jsem dělal, tohle, ale myslím, že jsem naposled byl u moře v Ayanapě před 3 rokama, což je prostě pro mě dost dlouhá doba, protože jsem byl zvyklý docela frekventovaný. Takže se chystám. To je Kypr, no. Tam vlastně to je... Party městečko na pláži. Tam jezdí UK scéna, no. Tam máš možnost vidět všechny lidi, co máš možnost vidět v Londýně. Na grimeových a dubstepových. Dubstepových ani tak ne, ale grime, garage, UK funky tehdy v té době. Tam jelo jako svině, takže kvůli tomu jsem tam. Jsme se tam chystali tenkrát, když jsme byli s Andrem a Bavorem. Ale jako není to, není to zas, jako neodpočineš si prostě, no, ty vole. To, takový Disneyland, vole, barovej, ty vole, jako, takový ten londýnský styl s těma naháněčema, vole, co tam pobíhají a nabízejí ti. Když si dáš jeden drink, dostaneš druhý zdarma a buví co všechno, je to po chvíli dost otravný. Ta music je jediná výhoda. Ale kdybys chtěl bydlet, kdybys nebydl v Praze? Berlín, Barcelona, možná někde v USA, Cali, San Francisco. Londýn nepadl, jsem čekal Londýn, řekli. Moc hektický, to. Ale jo, možná bys tam dala zažít nějaká etapa životní. Kolik chodíš obvykle spát a v kolik stáváš? Tyhle, to je strašně nepravidelný. Jako já ještě nedávno jsem chodil spát v 5 ráno. Vstával jsem kolem oběda. Teď se snažím stávat ráno, protože je hodně povinností a potřebuji fungovat prostě. Takže se snažím konečně stávat ráno. Dneska jsem stával asi v 8:30, což je na mě fakt hodně dobrý. Jenomže já když si vždycky to vychytám a pak týden třeba stávám, tak pak přijde víkend, kdy mám 3 bookingy a je to v prdeli, tyjo. To máme podobně, no, ty. Máš doma nějaký zvíře? Ty vole, molů pár asi. Léto nebo zima? To je jednoho. Každý má něco. Sprcha nebo vana? Sprcha.
nebo Mac? Dřív PC, teď Mac. Ale mám oboje doma. Xbox nebo PlayStation? Xbox. Ale mám tu PS Vitu, viď? Co paříš teď? Ale na PS Vitě toho Assassina, jak jsem říkal, konečně smysluplná hra. Jako jinak si myslím, že zatím nic moc na to nevyšlo. Možná ta úplně první nějaký ten Uncharted, ale... furt se čekalo teď před Vánocem a chytře vydali pár her, tato je teda docela dost dobrá, si myslím. Ale jinak, co mě baví, tak jsou RPGčka. A na Xboxu jsem snad většinu, si myslím, jich odehrál. Ať je to Oblivion, Fallouty, Skyrim, ale nejlepší je Mass Effecty. Série Mass Effect, kdo nehrál, tak jako, ať to urychleně napraví. A začít pěkně od jedničky, překonat tu první misi, která může působit trochu tak jako vyprkeně, nebo nevím, ale pak je to velká jízda. Hele, jako, já si vždycky takhle najdu nějakou hru, která za to stojí a tu prostě dohraju docela rychle. Pak zase to odložím, protože jinak já nemůžu tomu nějak tak soustavně prokonat. Tak občas nějakou Fifu nebo Street Fightera, když jsme s kámošema někde, ale... Vždycky třeba mám týden, kdy odehraju nějakou hru a pak několik měsíců třeba ani nehraju vůbec. Blondýny nebo brunety? Tebe tak jako většina mých holek byly blondýny, ale je to taky úplně jedno. To je jak léto nebo zima, to bojíš se žiletkou nebo strojkem? Strojkem. Lyže nebo snowboard? Tak samozřejmě snowboard. Lyže jsem hejtoval jako malý, když jsem na nich musel jezdit. A pak je karma schodila z tátovýho auta ze střechy. Co já proti umíš, jo? Jezdí často nahoru? Taky bych radši jezdil častěji. Ne? Triky dáváš na skočky? Jaký basic. Ne? Jo, tvoje oblíbený tenisky? Vans. Vans? Model nějaký konkrétní? Ale jako Slip-on jsou dobrý. Teď mám teda okopírovaný jakoby Vans, ale od Gucciho. Jasně, krepček, podívej, jak jsou špinavý. Srát. Ale jinak jako... Krepček to rozbil, ty vole. Jo no. Jak to začalo být materialistický, tak se to posralo. Co děláš za zrama, který už nerozpíš? Některýma vytírám. A některý nosím na strašnickou do kontejneru pro bezdomovce. Jsi dokonej? Absolutně vůbec. Omlouvám se všem, který s tím mají co, jako, s tím musí občas jako, se potýkat, ale... Nemyslím to zlé vůbec. Jako. Oblíbený film? Scorseseho většina filmů jsou mý oblíbený film. Hlavně Zuřící bík, Taxi Driver, starší věci. Oblíbený sport? Basketbal. Kdysi jsem ho i hrál. Za co jsi hrál? Za co jsem hrál? No. Hele, to byl Bulldog Vinohrady. A nevím, nevím ani, co to je za ligu nebo co jde. Bylo mi málo. Když jsem se začal zlepšovat, tak mě vzali do nějakého týmu A, který hrál normální zápasy a tak. A tam jsem dal pár tréninků a zjistil jsem, že to asi nebude nic pro mě. To je drezura, jako. Prostě. Vrcholovej sport, vole, jako. Nevím, o co se tam snažili. Asi vyhledat ty, co do toho pak půjdou jako naplno do nějakých let. Nejsem. Nějaký tým máš oblíbený? Basketový? No. Oblíbený tým, samozřejmě Miami Heat, ale měl jsem rád Houston Rockets a Seattle Supersonics. Já jsem sbíral i kartičky basketový, mám docela dobrou kolekci. Sbíral jsem chvíli i hokejový, protože mě baví hokej, jako, to je asi tak jediný sport v Čechách, který mě dokáže zaujmout místama. Jaký umíš jazyky? Hele, angličtinu bych řekl, že velmi dobře. Umím i tu němčinu teda a češtinu. A o té francouzštině, jak jsi mluvil? Ale já jsem jí nedal, že jo. Tam to bylo o tom, že jsem si mohl vybrat, jestli němčinu nebo francouzštinu. Já jsem si vybral němčinu, protože byla jednodušší. Pak jsem z ní maturoval.
z němčiny i z angličtiny. To bude hodně. Samý kanál. Znamená nic jiného. Samý jedničky. Lak. Vytáhl jsem si dobrý otázky. Co máš vedle sebe na posteli, když jdeš spát? Někdy svoji holku, když ne, tak buď to tady tu PS Vitu, nebo knihu nějakou, kapesníky. Tři, kdybych měl dát tři oblíbený rapový desky nebo grimeový desky, nějaký zásadní. Jako of all tři, time. A tři jakýkoliv jiný desky, jakýkoliv styl, co jsi poslouchal třeba, když jsi byl malej, můžeš dát, co posloucháš teď rovnou. Zásadní, co mě ovlivnilo a změnilo úplně nejvíc, tak byl So Solid Crew, They Don't Know. To bylo 2001. CD. Už nefungují, oni párkrát zkusili nějaký comeback, ale moc to jakoby neklaplo. Ne? Už tam nebyla ta energie. Ale jako ty členové jednotlivý jedou. Megaman. Jaký partičky jdou prostě? Některý jsou samozřejmě ve vězení, to bylo tak jakoby celou dobu s nima spojený. Že furt se chodil někdo z nich se. Takže tohle bylo zásadní. Potom asi Dizzy Rascal, Boy in the Corner. A možná by to chtělo říct i nějakou z New Schoolu, jenomže ty vole, těch je hodně jako a... Těžko říct, ty vole, jako... To je těžký vybírat, ty vole, ale jakoby... Co mě osobně ještě hodně ovlivnilo, teda jako takhle, když to má být of all time, tak to byl ještě Wiley. A to bylo album, který se jmenovalo Treading on Thin Ice. Koupil jsem ho v Radosti právě. Vlastně ty Soul Solid Crew jsem měl taky z Radosti. To mi tam kupoval tehdy ještě táta. Tyhle ty CDčka, právě protože jsem je kupoval tam, tak jsem tam udělal tu release party toho alba, který vydávám teď. Ale a nějaký jiný styl, poslouchal si nějaký kytary třeba? Třeba to poslouchala tvoje máma. No, mě máma poslouchala toho hodně, jako no, jako víš to, že jo, samozřejmě, je to tam v tracku, ale tak v té době, kdy byla mladá, poslouchala právě jako underground, Plastic People a tak dále, ale potom i třeba grunge a různý tyhle ty věci ze světa, který i mě dost ovlivňoval, zároveň mě ovlivňoval hodně táta, který prostě mi dával punk a Dával mi od dětství prostě punkový CDčka, jako měl jsem. Nejradši jsem měl Ramones, což je teda zrovna americký punk, a pak jsem měl dál Toy Dolls. To mě bavilo, jako malýho kluka, ale pak i různý další žánry, protože vlastně táta se dost jakoby v hudebně vyvíjel a pak byl u zrodu třeba tanečních tedy scén, jako když tady byly první mejdany houseový, řekněme, nebo techno a takhle. Takže se nám dostávalo domů i tadyhle ty různý CDčka. Pokud vím, tak on snad i nějakou takovouhle akci pořádal, ale potom se ke mně dostal i rap vlastně skrze jeho shop s tričkama. Takže první rapový CDčka taky doma už jako fakt hodně, hodně v nízkém věku a to byl jako klasický rap. Z New Yorku, nevím, Public Enemy, Onyx a chvíle věci, potom z West Coastu Snoop Dogg, Ice-T. Jsem to měl všechno dohromady. Oči otevřený, uši otevřený. Piješ kafe? Nemůžu. Vůbec? No, no, no. Jsem hrozně zrychlený od přírody, takže tyhle ty věci jako počínají kafem a končí těma všema. Čaj dáváš třeba? Čaj dávám rád, no. S mlíkem nejradši. Jaký si myslíš, že je tvoje poslání? To, co dělám, jako. Myslím, že to tak je, jako. Držet se toho, co dělám, přinášet furt nějaký změny, postupy. A jako cítím to, že to je moje poslání, protože jsem u toho zůstal, když mi většina lidí nevěřila a teď se to obrací, takže to musí být moje poslání. Zrovna ti vychází tvoje deska, tak si odpromuji a řekni, jaký si máš plány, jestli chystáš nějaký merch. Hele, cokoliv. Je to tak, že deska vychází zítra, nevím, kdy půjde ven tenhle rozhovor, ale deska vychází zítra, což je 5. prosince 2012. Moje album
na kterým jsem pracoval celý léto, nahrával jsem ho u Trafika. A jmenuje se 2051. Kromě tebe tam mají beats i zmíněný Trafik. Mám tam dva beats já, je tam Freezer, Dryman a z UK tam je Sibling a Spooky. Vlastně věc od Spookyho už jsem hrál v rádiu, jmenuje se Hot jak kurva. Najděte si na YouTube ukázku z rádia Hot jak kurva. Co říct, no, není to grimeová deska, je to tak napůl grime, je tam spousta různých vlivů, jako tak to vyplynulo z toho, co všechno poslouchá. Hosti Hugo, Igor, Marat, Faxtroj, Mickey G, je tam Nav, Sergej Barakuda, Otecko, Stokár, Firebird Phoenix, a.k.a. Sex Addict, kterýho jsem v podstatě mohl zmínit i v té produkci, protože produkoval i věc naší společnou. A ještě jsem zapomněl na Radoše, který tam má dva beats. A release party 5. prosince v Radosti FX a křest je 26. prosince v Rockafé. Následující den 27. prosince brněnský křest na Flédi. Kde si bude rád koupit deska? Hele, deska je buď to na e-shopu army51.com a nebo v Radosti FX v CD shopu plus ještě pár shopů s hadrama, který postupně zveřejníme. Kde se budou nakázat. Ale co ty hadry, vyděláš snapbacky nějaký? Máme na té samé stránce, kterou jsem zmiňoval, army51.com, máme snapbacks, máme tam kulichy a připravujeme jarní kolekci, která už bude i širší, to znamená trika, nějaký další vychytávky. Ale když jsi mluvil o těch beatech, jsem vůbec nevěděl, že děláš beaty. O čem děláš? Reason. Mám nějaký MIDI keyboard a dělám v Reasonu vlastně už docela dlouhou dobu. Na PCčko, jo? PC, Reason, ale vlastně od té doby, co jsem na Macu, tak Macovou verzi. Když potřebuji, tak si to rewirenu do Abletonu, nebo snažím se i z Pro Tools zpracovat. Přijde mi, že líp nabírají zvuk Pro Tools. A proto se s nima snažím pracovat, ale jako větší skill mám asi v tom Abletonu, takže si rewirenu Reason a jedu Ableton. Ale děláš CDJ, z čeho hraješ? CDJs. Začínal jsem na kompu myší úplně. Potom samozřejmě mi to začalo připadat trošku like, takže jsem si pořídil nějaký MIDI kontroler. Ten mi přišel po docela rychlý době like, protože je to takový kus lehký věci, prostě máš pocit, že ti zůstane. No. Já měl vždycky pocit, že mi zůstane v ruce kus toho, nevím, co se taky stalo. Jako co. Takže jsem taky nějak koukal, jako jak hrajou DJs, který sleduju, a viděl jsem, že hrajou ze CDs všichni. No. Tak jsem se v Central Stationu naučil vlastně hrát ze CDs. Seráta vůbec nepoužívá, nebo hele, jako já vím, jak hrát ze Serata a v té konzoli, co jsem měl, vlastně je taky Serato, ale nevím. CDJs. Hele, poslední věc. Nějaký vzkaz nakonec. Řekni si, co chceš, co můžeš pozdravit. Zdravím A51 tým. Zdravím všechny lidi, co mi pomohli k tomu, abych mohl být tam, kde jsem, a aby mohlo vyjít moje album. A děkuju všem, co poslouchají můj music, co sledují věci, které dělám. To asi tak všechno. Děkuji.